Další pozor, toto je Amerika, ten piče jak zvon, toto nemá. Tak kdo? Možná v Americe vyrobený, to ten motor. Ale jinak je to homologované na evropské normy, to bych si nikdo nemohl koupit. Který? Tento, ty tam psal v Chelsea. Pánové pozor, toto je Amerika. Toto spotřebuje 60 litrů za hodinu. Jo. Napsal, ber to logicky, to by si to koupil. No. Kolik nebere ani kyrovec. To musí být kokor jak svině. To je nádoraz. Jenom ať nedojede sem. To by ho zdrískal, kdyby mě začal něco takového vnět. Kurva, jak to rozhrát? Potřebuji to jede pěkně, dozadu to půjče, jedna nabere. Jak pojedeš?
blázen z toho, kde jsi z Čech. No ty jsi to hezky uvedl, teda musím říct, takže kapáti, to bude naprostá pohoda. Komu poletí tato ta muzika? Děkuji. On teď tam volá, to je jak kdyby byl světlý. No, my si tady, to jsou Čecháči si píče. To jsou takový drni. Takže díky moc, ty máš dneska, jak to tak poslouchám, nějakou trošičku rozvornou náladu, tak tím, že je pátek. Ale tady no jo, není jak tobě, někteří ho budou strčet v práci a někteří budou šoupat nohama, tak ale on to jako děláme, vej, někdo si práce musí a musí jako se taky vydělávat, já jako příští vzpět do práce, vej, vydělávat, já vím, že takže jako, bez nás to úplně, vej. Jasné, takže Ondro, já ti přeju, aby si strávil. Pane, že je čurá, co tady bude. Za starosti, víš, krmí vás tady toho rozháže. Vydám pořádek a on to tady jde rozháže. Živočiši bordelářky. Na to už seru, počkám na toho Martina.